Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, vítám vás u 16. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft ze Skyblocku A jak určitě z nás poznáte, tak dneska budeme dělat ultra mega luxusní projekt, kterým je redstoneový cobblestone generátor. Musím se pochlubit, že jsem od odminula hrál celkem dost za kamerou, tady jsem odstranil, tady jsem odstranil tu tuňťovinu, co tady byla. Trošku jsem poupravil ten dopadový systém, udělal jsem ho takhle. Já ne, asi nemám tu, já jsem ještě něco testoval v kreativu. Udělal jsem to tady takhle, to znamená, tady jsem dal sleby, aby to nebylo tak vysoko, myslím si, že to je takhle dobrý. A posunul jsem to, oni potom, jak padali na ten sleb, tak jako by se mi musel dát víc ran, což znamená, že tímhle způsobem oni nepotřebují potom tolik ran, stačí jim klasicky ta jedna. Něco jsem tady těžil, těžil. přesunul jsem už relativně do trávy, někdo se ptal, proč tu trávu těžím, tak ano, je to kvůli tomu, že je možné, že se na ní spawnou zvířata. Ale teď se vrhneme na to, co je pro nás dneska opravdu strašně důležitý. Ještě chci ukázat tady to. Mám tři iron ingoty. Hned na začátku mi padly snad ten jeden, vím, že v let's play hned potom asi další dva. A potom mi už nepadl žádný a to vidíte, že mám 62. level, že jsem je fakt tam zabíjel hodně dlouho. A vidím tam čarodějku, proto tam jdu. Tak, já chci tu čarodějku zabít. A doufám, že z ní vypadne redstone. Nevypadne protože už mám tady rozmyšlený další redstoneový projekt, který bude taky hustý, který bude taky dobrý, je teda náročnější na redstone, tady ten, na tenhle, redstone, na tenhle redstoneový cobblestone generátor mi bude stačit jenom 9 redstoneů, ale já už to nebudu prodlužovat, nebudu to prodlužovat, vezmu si tady kbelíčka. vezmu si tady uh, šutříčka, a uděláme si někde tady, uděláme si tady někde, že mi to nechytne tady. Uh, Plošku na ten, na lávičku, na lávičku, tak tady si ji necháme a přesuneme si znova ten, bohužel, dočasně ten e, nekonečný zdroj vody, protože hle další. To musí mít jako, jakmile tam je čarodějka, tak tam musí mít, jo, to se omlouvám, to prostě jinak nejde. Tak. Protože čarodějky jsou pořád zácní pro mě a nějak mi z nich vůbec nepadá recitou, nevím proč. Ale vůbec, jo. Teďka on už strašně dlouho mi nespad. Tak co ty? Změníš to? Nezměníš samý healing potion. Tak vás takhle ještě tady vyťuknu. Třeba padne nějaký železo. Nepadne, OK. Tak fajn. Jdeme na to. E, já tady to trošku připravím teď za kamerou a hned tak to budu mít, tak se ozvu. Tak jsem zpátky. Ještě sám vám chtěl ukázat tady, kolik, kolik mám teď luků. Potom, kolik jsem si tady na čeho Toho Endermana jednou jsme zabili v Let's Play. Uh, mám už skoro plný, plný bone milly. a pak se nám ještě ukázat tady to. Spadl mi uh, zombík s kuřetem. Já nevím, jestli se dá ten zombík zabít. Podle mě se určitě dá zabít jenom ten zombík, takže to jsem, to jsem trošku prokaučoval, jak se říká, a zabil jsem je v oba. Potom mi spadly samozřejmě mrkve nějaký, to je úplně jednoznačný. A spadlo mi tady strašně moc brnka a hrozně moc takovýchhle věcí, nějaký i gloustum dva stuším. Takže to se nám jenom říct. Teď my muset klesnout, jo. My budeme muset klesnout. Já si tady uklidím Respektive já bych si tady mohl dát. Takhle, uklidíme si kyblíček. Uklidíme si kyblíček. Kam si ho dáme? Dáme si ho do výrobku sem. Ne, dáme si ho sem, ten je vzácný kyblíček. Vezmeme si tady, uh, počkej, šutrovatý tyhle ty vyťumtěnce. A trošku si tady uděláme zase jakoby ten, jo. Zase jakoby cestu. Jak to máme tady? Tady to máme ob tři, že jo. Tak to tady zase uděláme o tři, nebo budeme pokračovat jakoby dál rovnou. Radši to uděláme o tři, protože aby ten od toho cobblestone generátoru mě něco nechytlo, tak to radši malinko oddělíme tady. I když mohli bychom to oddělit jenom tak jakože symbolicky. Možná to uděláme celý takhle. Možná to takhle vyplním celý, jakože že to nebude oddělený. Chci to udělat takhle smálně, protože na jedné straně bude uh, uh, ten uh, non snow golem, generátor nebo na, tu, na ten sníh a na druhé straně, jakoby, ale tady tam mám o jednu další, a na druhé straně právě bude ten cobblestone generátor, A ten bych, ten bych začal někde, počkej, tady bude cesta ještě. Tady bude cesta. Tak, takhle to by mohlo stačit. Tady už bychom mohli dát ten cobblestone generátor. Já si dojdu ještě pro zbytek těch slebů. Já chci dát sválně dá, protože přeci jenom si tam budeme zahrát s lávou, tak úplně nechci, aby byl, aby byl nějak blízko. Tak. A teď jo. Teď to bude složitý. Tady to je úroveň, na který já chci stát. Tady to je úroveň, na který já chci stát. A teď já musím klesnout v opět bloků, jo. což znamená, tady to je jeden. A teď to bude drsný. Je tam pořád nic. OK. Já si vezmu tu vodu. Nebo respektive drsný. No, budeme to muset, muset teď kon tady zase klasicky tou vodou jakoby snížit. Tak. Máme to sem si půjdu uklidit, ačkoliv bych byl zachráněn, protože mám tři tady železa, tak e, sné, tak nechci úplně jakože plejtvat. Tak, druhý, třetí, čtvrtý a ten pátý bude tady ten, jo. Tak, a teď já nevím přesně, ne, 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 takhle ne. Tak, výtečně, No nic, to si dáme pryč, tu vodu první. Tu vodu si můžeme vzít do kbelíku. A tam si postejme takovou malou platformu, to já zase udělám střihem, ať, ať, vás nezdržu až to budu mít, tak se ozvu. Tak jsem tu. Eee, to je takováhle trapná platformička, trvalo mi to strašně dlouho, protože jsem přemýšlel, kam to přesně umístím. Tak rozhodl jsem se, že budu chtít, abych ty šutry jako by měl tady v té pozici. Jo, já to samozřejmě ještě budu muset upravit malinko, ale což znamená, že tady v té pozici mi takhle budou výjíždět šutry z toho generátora. Já teď konci potřebuju udělat dva redstone. -y. Dva redstone, dva, uh, dva pistny. Redstoneový, takže to si tady vezmu ještě nějaký dřevo. A uděláme si dva pistny. Šup, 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 šup. To je dost zácná věc, tyjo, tady na tom, na skybloku. Co blbnu. Teď jsem se na mé vyděsil. A ještě potřebuju, potřebuju piston a potřebuju potřebuju tady to. Raz, dva, tři, čtyři. Já potřebuju čtyři torčky, tuším. Čtyři. Potřebuju, rozhodně potřebuju dvě na ten. Ne, tři torčky potřebuju. Potřebuju rozhodně dvě na repeater. to je 100% potřebuji jeden repeater. A jednu torčku potřebuju taky 100%. A pak potřebuju dva redstone dusty. Podle mě takhle, já ty redstone dusty, já si to tady zatím radši nechám, nebudu úplně jakože Tady takhle dělat takový hovadiny ho s tím, protože to potřebuji fakt mít správně Tak Tady si dáme rozhodně nějaký světlo, protože to by nebylo úplně fajn, kdyby se mi tady něco spawnulo Tak Pěkně opatrně A Tady budou, ne takhle, Maria. Tady budou Takhle Tady Můžu teď skákat. Takhle. Dva pisny, které budou mířit takhle nahoru. Jo, ty tam budou šoupat. Ty budou šoupat tady naší milovanou cobblestoneovou. novou mm, ne, sochu, to je blbý. Tyč. <laughs> ne, ty budou šoupat cobblestone nahoru, že jo, klasicky. Ale já teďka potřebuji ještě udělat jednu věc. Já se tady obestavím takhle malinko, ať tady máme trošku prostoru. Jo? Což znamená, že ty budou šoupat takhle koblstvom nahoru. To je jasný. To je, to je si myslím, stoprocentně jasný všem. Eee, ten koblstům samozřejmě bude tam přitejkat láva. Já to tady budu teď možná dělat zbytečně, zbytečně moc, eee, zbytečně moc blbě, jo. Ale za to se na mě nezlobte, já to chci udělat fakt pro jistotu... Radši, radši tady použiju víc materiálu a budu to mít stoprocentně dobře. Každopádně, tady necháme díru. Tady takhle bude, tady na tom bude redstone, že jo. Tady bude díra, která bude takhle. Tady to vyplníme takhle. Samý tady, tady to takhle vyplníme, jo. Tady bude díra. E, to je z toho důvodu, že, sem bude, že tady vlastně bude zásobárna, zásobárna na vodu. Jo, tady bude voda. Ta poteče sem, aby se náhodou nerozlila na ten kobl, nebo tady, kde bude vlastně umístěná, ta bude od kousek kdež, umístěná láva, tak aby se ta voda nerozlila pryč. Tak e, to je takhle udělaný, aby vlastně ta voda jakoby zatejkala sem, jo. Tak, teď to budeme, teď uděláme to redstoneový, redstoneový zapojení. Já se půjdu vyspat, ať je radši světlo. Já jsem z toho trošku nervózní, protože jakmile tady něco zkazím, tak je to špatný. Takže se omlouvám, že, že to samozřejmě jindy bych to takhle nehrotil, ale potřebuju tak. Potřebuju to udělat správně, dva redstone a ten repeater, jo. A teď hlavně nesmím spadnout a z žádný blbosti. Hop! <laughs> tak. A já potřebuju udělat to, že vlastně... Uh, tady dáme takový, ještě potřebuji jednu páčku, a tak já ji udělám takhle, sice jich tam mám deset, ale to nevadí. Tak, tady budou dvarecnou dusty. Ty klasicky spouštějí tyhle ty pistny, že jo? To je, to je jasný. Tak, tady potom bude další zvýšení. Na tomhle bude torčka. Šup, která je spustí. A vyhákne tady tu čunčovinu. Tak. A ta torčka povede sam tady do toho bloku, který tím pádem začne napájet tebe, ty čunčo. A ty půjdeš sem. Do tohohle bloku a tady bude ten třetí redstone dust, jasně. Tak, tebe ty, dám na čtyřku, tebe dám na čtvrtou tu. Na poslední, jakoby, tyk. Tak, skočíme si pro poslední, pro poslední kus, jak jsem říkal, potřebujeme jich devět těch redstoneů, počítal jsem správně, měli jsme jich deset. Tak, a teď to udělá to, jakmile tam dáme ten poslední redstone. Hop! Že to začne, že to začne vysouvat takhle. Jo? A když to budeme chtít vypnout, tak jednoduše sem dáme, sem dáme takhle páčku. Uděláme šup. Tím pádem to bude vypnutý. Jo. A teď už stačí jenom. V úvozovkách jenom. Tady já to takhle dodělám, ať to vypadá trošku normálně. Tak to. Teď už stačí jenom tady umístit správně ty, ty suroviny. Jo, což je vlastně voda tedy. Tady to takhle taky zadělám. Ještě mám tady. Kobl. Tak, šup, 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 šup. To tady radši zadělám úplně celý. Tak, tak. Což znamená, sem umístíme vodu, sem umístíme vodu tady naproti. Jo, tady do těch dvou jako jakoby umístíme vodu a sem dáme lávu. Ta láva steče sem a vlastně láva nateče do vody, ta voda zateče tam zpátky. Nemá šanci ta voda proniknout na ten redstone, pane bože. Tak, který bude jakoby tady, který je tady, protože ta voda zateče jakoby dolů, to si teď ukážeme. Doufám, že to tak půjde. Jestli ne, tak, tak to je vyťuntěný. Hop. Tak jdeme si pro tu vodu. Potřebujeme vodu teď. Jednu tam vylejem. Uvidíme, co to udělá. Pojď. Jo, vidíte, ona zateče jakoby dolů, což znamená, že se nemá šanci jakoby rozlejt. Teď tam dáme ještě další vodu a pak tam naposled dáme tu lávu a mělo by být vystaráno a hotovo. A pokud to jenom budeme spouštět, to nám to bude tady vyplijávat krásně tu. Šup. Druhá, výtečně. A teď jdeme pro poslední věc, která je nejdůležitější, nebo jedna z nejdůležitějších. A to je tady moje, naše milovaná láva. Pojď si. Dáme ji sem. Tak. To se roztače. A udělá nám kobl. Tak, a teď když uděláme tohle. <laughs> jo, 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 jo tak máme cobblestone generátor, já to vypnu. A my v podstatě tady jenom to zaděláme teď teda. Já to tady zadělám úplně, úplně jakože do maxima. Ať neřeknete, že na to prdím. Tady to dáme takhle, ale tady to, tady to dáme úplně, ne takhle, ale plnýma blokama. A my jsme hotoví, že jo, my máme automatický cobblestone generátor, který je stoprocentně efektivní, ne, nestratí se nám ani jediný blok. Ještě si tady pučím s dovolením, už teď budeme mít přísun zase, tak tady to celý vlastně zakryju jo, jednou vrstvou. Jinak e, můžete ho nechat v klidu zapnutý. Ještě uděláme potom jednu věc. Jo. Já tady tu torčku vůbec nenechám přístupnou, já ji úplně znepřístupním, protože já to nepotřebuju vypínat. On může být klidně celou dobu zapnutý, on jakmile dosáhne určitý úrovně, tak se vypne. A na to právě použijeme ty naše dvě zmiňované furnejsy, neboli pece, protože ty, on ne, ty piston nemůže tlačit a toho my využijeme. Takže já si tady pěkně odkopu tady ty šutříky, co mi tady nadělali. Tak a jak to dáme vysoký? Jak budeme chtít, aby to šlo vysoko? Čtyři bloky? Nebo takhle vysoký? Vlastně počkej, já tady ještě budu mít jakoby okolo toho... Tady to bude vlastně úroveň, že jo? Tady to je úroveň teprve. Takže já to budu mít jakože... Počkej, tady to si s dovolením vezmu. Já budu mít tady jakoby podlaha. Tady bude podlaha. Jo, tady bude úroveň podlahy. Takže ještě o jeden blok určitě vejš, to dáme. Jo, což znamená, aby to bylo takhle vysoký. Tady dáme teď kompece. Šup. A tady to můžeme, tady můžeme udělat třeba jenom nějaký okrasný, jakoby. Uděláme nějaký schody. Uděláme nějaký schody, to bude vypadat dobře. Se mi to trošku líto. Tady takhle vyplácat tyhle, ale OK nechci tam moc dát dřevo tady poblíž. A my vlastně okolo těch furnejsů dáme takhle. Ne, takhle ne. Jo, ono to vlastně nemůže... No sakra, Pedro. Ono to nemůže tlačit dál, i když to bude pořád zapnutý. A oni ty pisny se potom vypnou. Oni jako by sice by chtěli, ale nepůjde jim to, což znamená, že nebudou ani dělat bordel. Takže se to v klidu může nechat... Ty, mě chybí ještě jeden. V klidu může nechat zapnutý, což, což je na tom hrozně fajn a hrozně super. Tak pojď. Teď už, zase, už zase budeme moc těžit šutry. Tak případně to ještě možná někdy přizvednu. Rozhodně tam nahoru musíme dát ještě nějakou, nějaký osvětlení, což znamená, že já tady takhle vylezu. Dám sem tady takhle dvě torčky. Slezu si dolů zase. Jo, a teď samozřejmě můžeme to... Já si prostě budu pamatovat, že tady pod tím blokem je ta torčka, kterou to jakoby zapínám, jo. Teď jsem to zapnul a teď jenom pojedu, jo. Ideálně je lepší těžit od dola nahoru, jo, protože takhle se mi jakoby dodělává, je? já si vyjedu nahoru. A teď už můžu vlastně jakoby počkat a zase začnu těžit tenhle ten třeba. Jo, ono to je, může jít nezávisle na sobě. Takže takhle úplně velmi jednoduše, teď si asi můžu po chvilku počkat, nebo to můžu těžit hned. Ale takhle vlastně já si můžu těžit teď krásně šutry. Samozřejmě mohl bych to udělat ještě o jeden vyšší asi. Já můžu, můžu, klidně těžit takhle, ono, ono to jakoby stihne vytěžit. Takže prostě... Takhle to funguje krásně, ten cobblestone generátor. A jakmile to vyjede nahoru, tak se zastaví. Čup, čup, konec. A jakmile něco odkopnu, tak se asi rozjede. Jo, takže takhle funguje. Myslím si, že to je úplně epický pro Skyblock, jakože mít tohle tu frajeřinku tady. Vypadá to luxusně, možná bychom tomu mohli taky udělat nějakou střížku. Ale to teďko nebudu hrotit, tady to, tady to odkopnu. Co s tím kýblem tady? Nejsem úplně frajer. To je ono. S tady hopsal s kýblem. <laughs> Nic, pohodičce, já si to můžu dovolit. Tak, krásně. Uděláme si tady pěkně podstavu. Šup šup, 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 Máme cobblestone generátor, ještě možná dáme jednu, jednu tady tu, jednu řadu ještě jakoby dál. A tady naproti uděláme vlastně uh, ten, uděláme na ten, na ten sníh, to uděláme někdy příště. Každopádně tohle to si myslím, že je hodně velká, fakt hodně drsná frajeřina na Skyblock. Nevím, jestli jsem to někde, samozřejmě určitě to někde už stavil, já jsem to nikde zatím neviděl, že by to někdo měl, což jsem, což jsem fakt moc rád. Tady si k tomu můžeme udělat takhle jakoby cestičku. Já k tomu moc nechci se přibližovat, ona je tam ta láva přece jenom. Tady takhle bych to udělal takhle a tady už bych dal zase šutry. Jo, možná, že bychom tady mohli dát takhle v okraj ještě trošku jiný. Trošku... Jo, teď jsem se lekl, že tam je už, už to. Možná, že bychom mohli dát takhle. Ne, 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 ne. Tak to, okraj té cesty vlastně bude takhle, že jo. Tak, to samé je okraj cesty tady. Tady to ještě o jeden posunem. Tak, tady dáme okraj tady to, takhle. Kdy jsem někde měl. Kde jsem je měl tady? 11. To by mohlo stačit. A dáme ten okraj tady, takhle. Takovýhle. Co? Tak, a potom vlastně dáme. Tady dáme takhle okraj no nevím, to s tím si ještě pohraju, to teďko nebudu hrotit. Každopádně, máme to. Ještě udělám jednu věc, kterou jsem přemýšlel, že, že podniknu. Když už jsem tady musel pracně dělat ty pressure platey a ty fence gatey, tak mě napadlo udělat úplně jednoduchou věc a to sice oddělit v jednotlivý jakoby segmenty od sebe. Což znamená, tady nám takhle všude vlastně fence, s tím, že vlastně do té jednotlivé jednotlivý zóny bude stoupit jenom, když to otevřu. Ale když z ní budu vycházet, tak se bude otvírat a zavírat automaticky. A když do ní vlezu, tak se mi taky zavře. Hele, tady už mám hezky trávy. Uh, je to kvůli tomu, kdyby náhodou mi tam někdo utek, občas se stane, že uteče malý zombík, tak aby ke mně prostě nemohl. Takže všude takhle úplně jednoduše umístím pressure platey. A vlastně ono se to bude vždycky zavírat, vždycky jenom do toho vlezu a ono se to zavře. Tím pádem jakoby zamezím riziku. Jedině tady, Tady je, bude jediná jediná to, kde to bude v opačně. Jo, kam budu přistupovat takhle? ale budu utíkat jakoby takhle a bude se to za mnou zavírat, takže to je jediná ta věc, takže v podstatě oni ke mně vůbec nemůžou, myslím si, že to je fajn, aspoň využiju trošku ty gatey a já si myslím, že pro dnešek už bylo redstoneu až až, moc vám děkuji za zhlídnutí doufám, že se vám dnešní let's play líbil, pokud ano, rozhodně like, myslím si, že se jen tak nevidí stavba redstone generátor, redstone, sandstone, cobblestone generátoru, ale kalhoty. A ten bude mít taky další kalhoty, nebo bude mít něco? Ale další kalhoty. <laughs> dobré, dobré, tak fajn, jako nezlobím se. Tak, výtečně. Mám fakt dvoje? Ne? Tak se mi to zdálo asi, nebo já jsem je nesebral. Aha, já jsem je nesebral, okej. Okay. Tak fajn, dobrý, už to nebudu prodlužovat. Mějte se moc fajn, děkuji za zhlídnutí ještě jednou, pokud se vám tenhle díl líbil, dejte like a budu se těšit příštím let's play ze Skybloku, kde mám naplánovaný další super super projekt a bude to asi gold farma, no, bude to asi gold farma, nějaká provizorní farma na gold, protože si myslím, že gold nástroje by mohly být super, mohly by být daleko lepší než tady ty kamenný, prehistorický kamenný a přece jenom uh, ta gold farma by tady neměla být tak extrémně složitá. A obecně můžu říct, že už začínám být fakt spokojený s tím, kam to směřuje. Jako tohle si myslím, že fakt já se na to nemůžu vynadívat, že jsme tohle to zvládli postavit, protože to je fakt super. To je něco, něco fakt skvělého. A v podstatě můžu jít klidně takhle, že jo. Takhle klidně můžu jít. No, to je v pohodě, což znamená, což znamená že může jít prostě, prostě úplně. No, teď se mi rozbil ten. Nic, dobrý, už to nebudu, prodlužovat. tady furt melu a melu a melu. Já to do nějak zkusím nadizajnovat. Mějte se fajn, děkuji moc za a ahoj.